Krasa. Takže tento krasavec, sice nikdy jsem neměl potřebu ho nějak jmenovat. Každopádně, kdybych měl vystihnout nějaký jméno, který by ho charakterizovalo, tak aby to byl asi Pšouk. Jak vidíte, tak on má hrozně rád mrkev. Jako všichni jeho druhů. Má tady jako mrkev i na tričku. Ale protože jí hodně, tak ona trošku nadýmá, občas on s tím má problémy, špatně jí tráví. A potom to s ním jako je těžký v jedné místnosti vydržet. Dokonce má zakázáno lítat velkozdušným balonem, bude by patrně nikdy nestoupil dolů. Takže tohle je můj Pšouk. Co dál k němu? Jak je starý? Je velice starý. Já bych ho dokonce označil za veterána mezi plišáky. Podle rodného listu, který má přišitý k noze, je Made in Korea. A to sice v roce 1983. Severní Korea. To Made in Korea nevím. All new material content. Polyester fibers nevím. Ale Korea. 83. To znamená, že je o 3 roky starší než já. A ani si nepamatuju, kdy jsem se s ním poprvé setkal, protože když už jsem se narodil, tak už tady asi byl. A vážně ho máš tak dlouho, nebo to do někoho dostal? Pamatuju, já opravdu netuším, prostě co si pamatuju. Moje první vzpomínka byla, slina mi takhle kapala, tady to má na tričku, už tam bylo. Už tam byl, nevím, nepamatuju si, opravdu ne. Tak tvoje první vzpomínka na králíka? Ani tu bych neodhalil. Jediný, co vím, je, že nemá odpor k ženám. Ba naopak je velice úspěšný, jako všichni, je to přece jenom bodavec. A ty, jak je známo, tak mají opravdu vyvinuté reprodukční schopnosti. On takhle láká samičky na své sexy poodhalené ramínko. Já bych rád taky. Ještě ruku! Ještě pro fotografii jednou, prosím ještě jednou pro fotografii. Ještě vrať tu ruku! Ruku! Já nevím, jestli máte nějaké dotazy, rád odpovím cokoliv. Mějte se. Jak vidíte, tak on je trošku, mně to přijde trošku žinantní, ale on rád chodí na ostro, jo, a to tak, že nenosí ani kalhoty, ale to jsem se bál, že by tady asi neprošlo. A má rád taky obrázky na tričkách, jako já. No, to je vidět. Já jsem se chtěl tady, jestli máš taky tu vysačku jako on. Ano, ale bohužel ty asi nikdy neuvidíš. Bohužel pro tebe samozřejmě, pro mě.